Skill, oh yeah. Oh! Jedem, jeden ketchup. Oh! Skill, oh! Jump. Jump! Oh! Oh! Jump! Oh! No! Hopla! Hopla! Oh! Ano! To. No. Tak toto bude na skill, toto bude na skill. Oh, ne! O, no, tady je skra... Co? O, a... Tak jsem si to dával. Lopla. Na skill, jedu, jo. Hej, co? To je skill. Ne! Yeah! Level complete! Oh! Co? Rychlovka! Nevím, proč se máme přeplat na další. Boss bude boss! Tak to hledám na... Dobře, nebudu přehánět, dám to na... Oh my... První pokus. Kde ten klíč? Oh, on je... Oh. Aj... Co? Aj. To je random. Ježíš, jaselek. A tam, kde to bůla, tak bude skákat, no, jistě. Však vím, ne? No, to bude progres. Hej, co to? Skáče náhodně, nebo? Oh. Oh, to je hovado. Hej, co? Cože? Tím, že hraju na skill? Hej, co to, kur... Oh my...
Je